Zdar přátelé, já vás vítám u svého blogu. Já tenhle vtip věnuji svému kamarádovi, co má na Facebooku, on se jmenuje Marty, protože uhodl moji otázku a ten for zní, jak přijde ta SMS-ka, v té SMS-ce stojí: Primiláčku, dávám si poslední pivo, za 20 minut jsem doma. Pri, a jestli ne, tak si tuhle zprávu přečti od znova. Lidi, mějte se, čus.